Pašková a jsem manažerkou Perfect Word, jazykovky se srdcem. Vítám vás u videotypu, který je prvním typem na anglickou výslovnost. Máte problémy s anglickou výslovností? Už jste se někdy potkali s tím, že jste zkoušeli něco vyslovit a moc vám to nešlo? A nebo zkrátka občas nějaké slovo se nějak píše, ale úplně jinak vyslovuje a vy fakt nevíte jak? V tom případě vám pomůžeme. Natočili jsme 5 krátkých videotypů na anglickou výslovnost, jejichž účelem je zlepšit vaši schopnost vyslovovat anglická slova. Pojďme na první z nich, který vám poví, jak jsou na tom písmenka N a G, pokud se vyskytují takto za sebou. Tvoří takovou malou neplechu a není to s nimi úplně jednoduché. Pojďme tedy na to. Takže pokud je v angličtině N a G za sebou, děje se to, že G se nikdy nečte. To znamená, že ho v podstatě zatím N polikáme a děláme takovou nosovku. Pojďme se podívat na nějaká příkladová slova. První z nich je slovo swimming. Swimming znamená plavání a můžete si všimnout, že koncové G se skutečně nečte. Nečte se proto, že je za písmenkem N. Není to proto, že je na konci. Občas to nějakcí studenti říkají. Ale je to proto, že se vyskytuje za písmenkem N. Takže se to nečte jako swimming, ale jako swimming. A znamená to plavání. Dalším příkladovým slovem je slovo ring. Ring znamená volat, nebo také zvonit. A opravdu se nečte jako ring, ale jako ring. Pokud byste toto slovo přečetli jako ring, tak byste řekli anglické slovo, které se píše na konci sk a znamená kluziště. Znamená to tady opravdu úplně něco jiného, než volat nebo zvonit, kde na konci je g. Takže ring a ring. A posledním příkladovým slovem je slovo bang. Bang znamená bouchnout. A zase se čte jako bang. A ne jako bank. Jako bank se čte toto slovo, které, jak asi víte, znamená banka. Takže toto je bang a toto bank. Ještě jednou si slova projdeme, aby všechno bylo úplně jasné. Takže swimming, plavání. Ring, volat nebo zvonit. Bang, bouchnout. Pamatujte si tedy prosím, že po N se v angličtině nikdy nečte G. A pokud ji číst budete, může se vám také stát, že budete říkat úplně něco jiného. Takže pozor na to a doufáme, že se vám to bude dařit. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videotypu. Naschledanou.